Vítám, vítejte u tohohle videa. Dneska tu máme další video z Bravo Stars. Jak můžete vidět, mám 5090 pohárků, což od 5000 jsem se moc nepohnul. Jo, těch 5000 pohárků už jsem jich dosáhnul. Jo, už jsem za Megaboxem. A teďka za 6000 pohárků bude 8-bit. Na kterého se fakt těším opravdu moc. Takže dneska budeme hrát a budeme se snažit dát na Piper, na Pam. Budeme se snažit na Pam dát 15. rank, jo? Budeme se snažit na Pam dát 15. rank, pokud to ještě dneska dáme, protože zítra ráno odjíždím na adaptační kurz do Zbraslavic se školou, takže nebudu vydávat videa, vydám jenom dvě videa třeba. jedno natočím zítra, ale vydám ho až příští víkend. Takže jo. A lidi, budeme tady. Teďka jo, chvilku počkáme, dokud není lepší topka, jo, protože já se opravdu hodně bojím, že tady ta Bibi zůstane. Tak a teďka bychom mohli mít možnost trošku poutíct, ale... Tak, dobrý, lidi, stihli jsme to, dobrý. Kámo, nech mě. Řekni mi, Jaskové, co jsem ti jako udělal. Jako můžeme jít do něj, jo, ale... On je házeč, takže... Lidi tady každý... Všichni můžou číhat na rohu, že jo? Tak jo, lidi musíme... Musíme se někam schovat, protože máme málo životů. Dobrý, musí se nám dobít životy. Tady utíkáme. Počkám tady. Já nechci umřít, jo. Já nechci umřít, takže... Zkusme takhle. Dobrý kamo. Lidi, my jsme utekli, cože? Tak já jsem na třetí místo. Hele, já se nestěžuju, jinak omlouvám se, pokud budu kašlat, mám trošku tohle. Takže jo, super. Tak. První hra byla docela v pohodě. Jdeme na další. Tak. Jo. Jinak pokud chcete další... Jo, jinak lidi, zapomněl jsem ještě zmínit, že že už máme 221 zhlédnutí dohromady. Počítal jsem to, ano, počítal. Takže 221 zhlédnutí. Tak, lidi, zabili jsme ji. Tak, super, máme dva. Mám vzít tuhleto čestku taky? Jo, lidi, už čtvrtý místo, cože? Takže máme další... Takže máme 5100 pohárků. Fakt jako wow. Chtěl bych jít do toho... Kdyby tady nebyla ta zeď, tak bych ho zabil. Toho Elprima, jenomže... Ty vogo, lidi, on už má 11000. Tak jo, musíme tady všechno všude proskoumat. Jenom když zase 10minutový video možná, jo, nebudu to vůbec stříhat, nebudu s ním dělat nic. Každopádně teďka tady do nás jdou dva. Což je docela i blbý. Jako lidi, moc nám to dlouho nám to moc nepřežilo. Jako lidi, on jde do něj teďka.
Kdy já se tam k ním jdu přidat. Kusmus. Tak. Dobrý, půjdeš, týmy. Jo, budeme hrát na zónu. Zkusme jít do něj. Ty krásno, no. Jako mohl jsem to udělat, ale udělal jsem to. Nevěřil jsem mu moc, ale jo. Každopádně lidi, 5100 pohárků. Dobrý, 5104, dobrý. Takže jinak, ještě furt ukážu vám svůj set ještě. Furt nemám nikoho novýho, jo. A-bit, jinak pokud... Hrozně se mi líbí ten A-bit. Vyzkoušíme si ho v tréninku. Jinak pokud mě zase nebudete slyšet, tak se omlouvám. A podívejte na to, pokud jste ještě neviděli jeho rychlost, tak koukněte. Ostřílí ho luxusně, takže... Je sice pomalej, ale jeho super abilitka je tohle. Koukejte lidi! Zajdu ho zničí toho robota! Vidíte to? Jak rychle ničí toho robota? To je hodně cool. Takže lidi, nabijeme se to úplně a jdem na to. Ty krásu lidi, to je silnej. Ty krásu, okej. Okay. Je vážně silnej. A jo, jdeme dál. Solo, killer, hraje tedy killer. Tady má 8000 port. Jinak lidi, budu s vámi natáčet Brawl Stars až do 15 000 bohárků. Takže doufám, že nám ta série vydrží docela dlouho. Doufám v to. A věřím, fakt jako věřím, že by nám, mohlo by nám to jako vydržet. Takže jako hrajeme to už jak dlouho. Nevím. A bojím se toho Daryla, který tam byl. Doufám, že teďka odešel už. A lidi... Takže tady nikdo není. Dobrý. Hele, Daryl je tamhle. Ty vodo, kam šli? Ne. Lidi, ona ta štělina si nás nevšimla. Nestřelila úplně do nás, ale bylo to asi... Fakt jako těsně. Takže když teďka půjde kolem nás ten Daryl, tak bychom ho mohli killnout. Takže tak. 8 minut už? Ty kráso lidi, my dneska hrajeme nějak dlouho. A 4 lidi už, jenom. OK. Napište mi dolů do komentářů, jestli byste chtěli, abych zase natáčel Minecraft. Jo, jestli chcete, abych natáčel Minecraft a Roblox, protože na Robloxu jsem našel novou hru, která je taky jedna z oblíbených. Jmenuje se Snow Shilling nebo tak něco. Simulator, což znamená simulator sklízení sněhu. Ty vogo lidi. Zničíme to a jdeme proti Darylovi. Ty kráso lidi. To vážně nešlo. Ale jo, v pohodě. Nestěžuju si. Ty kráso lidi, cože ještě 6 pohárků, takže mě stačí. Kolikátý místo? Třetí místo potřebuju. Ty kráso lidi. Třetí místo potřebuju, chápete to, co to je? No to potřebujete fakt jako... Tak jo, máme aspoň jednu. Takže snad ten 15. rank na ní dáme. A zajímalo by mě... Jo, počkej, takhle jsem vidět, aha. Takže šest hráčů, pojďte, ještě 2, ještě 3 umřete.
Umřete, umřete, ještě dva lidi, musí umřít. Ty krásno, lidi, jako ten... Lidi, když je Brock už bez raket, tak už máte jasnou, jasný, jako že nad ním vyhrajete. Jako... Doufám, že jako odejde a že budeme moc... Lidi, chci si změnit jméno, místo adam.cz na Adam. Chci si změnit prostě jméno, lidi, jo? Takže... Jo, ještě jeden musí umřít, tam, lidi, ještě jeden musí umřít. Jinak lidi, pokud chcete zase další videa s Tomášem, tak tady dejte like. Natočil jsem už... No jako i ten vlog, já vám budu i to, u toho i povídat o tom, o těch zbraslavicích, takže... Jo, ještě, abyste věděli, že tam jdu se školou a... Abyste věděli, že prostě tam jdu se školou a ještě... Jo, tak já ho asi nechám, já ho nechám tu výhru. Stejně by mě zabil. Takže tak. Jo, 15. rank. Easy. 15. rank lidi. Super. Fakt skvělý. Takže já vám teďka budu povídat o toho. Takže, ještě z toho, uvidíte tam Tomáše, mrad, Tomáše z kanálu Tomášovo doupě. Můžete ho znát, dejte mu odběr a like a zvoneček. Jo, jinak to samý udělejte u mě a taky ten zvoneček, ať už vám žádný video ode mě neuteče. Máme 8 odběratelů, takže pokud dáme 10 odběratelů do konce října nebo do konce září, tak budete skvělí a fakt jako... To no. Každopádně, jo. Jo. Ještě uvidíte tam taky Dana Řeháčka z kanálu Daniel Reháček, nebo Daniel Řeháček, nebo tak něco. A pak tam uvidíte ještě jednoho, ale to není, ne, sakra. Pak uvidíte ještě jednoho kluka, který je můj kamarád, který je, je to taky můj kamarád, no, a ten nemá YouTube kanál, má jenom Instagram. Takže na konci videa vám dám všechny Instagramy kluků. Dám vám tam Instagramy všech kluků. A jo, to bylo pro tohle video všechno. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak mu dejte like. Já se s vámi loučím, mějte se krásně a čus!